Pokud jste se vydali v sobotu 19. října kolem 3. hodiny na procházku, mohli jste narazit na papírové dráčky, kteří vás přivedli na Drakiádu. Počasí nám přálo a louka na Harbechu se brzy zaplnila lidmi. Každý soutěžící přihlásil svého draka do soutěží a už jen stačilo chytnout ten správný vítr a zvednout svého draka do oblak. Oceněni byli zvlášť draci doma vyrábění, kteří sklízeli náš obdiv a své soutěže měli i draci kupovaní. V hodnocení se nezapomnělo ani na ty draky, takzvané úplné lenochy, kteří se od země vůbec neodlepili a jejich majitelé odcházeli s malou odměnou domů. Pouštění draků patří i pečení brambor, na kterých si mohli příchozí pochutnat. Plnými doušky jsme si tak vychutnali krásný podzimní den. Teď již přijde počasí úplně jiné a my naše draky zavřeme do skříní, uklidíme na půdu, abychom příští rok mohli na Drakiádu vyrazit zas. Vážení příznivci jedovnického videožurnálu, dovolte mi připomenout dvě výročí, která jsme slavili děkovnou bohoslužbou poslední říjnovou neděli. Navštívil nás a bohoslužbu vedl jeden z bývalých jedovnických kaplanů, současný generální vikář diecéze, otec Jiří Mikulášek, koncelebroval další bývalý kaplan a rodák ze Senetářova, hodonínský děkan a prezident diecézní charity, otec Josef Zouhar. Před 50 lety, 21. října 1963, bylo možné poprvé vidět oltářní obraz od Mikuláše Metka v rámu od Jana Koblasy na místě, kde je dodnes. Dílo, které kromě poutníků a turistů navštěvují pravidelně také studenti Akademie výtvarných umění z Prahy a jiných škol podobného zaměření, vzniklo z potřeby nahradit rozpadající se starý oltář novým. V poválečných letech se tuto úpravu nepodařilo uskutečnit, v 60. letech už se stala neodkladnou. Proto pan farář Vavříček požádal o pomoc památkový úřad v Brně. Řešení se ujali historik umění, profesor dr. Miloš Stehlík a dr. Jiří Paukert. Jeden znal Mikuláše Metka, druhý Jana Koblasu, obou si vážili pro jejich osobní i umělecké kvality a proto doporučili, aby dílo bylo svěřeno právě těmto mladým umělcům. Touto volbou bylo dáno, že nový oltář nebude napodobením baroka nebo jiného historického stylu, ale bude vycházet z výrazových prostředků druhé poloviny 20. století. To vyžadovalo otevřenost a odvahu ode všech zúčastněných. Historikové umožnili vytvoření něčeho nového a nevyzkoušeného. Umělci, kteří zatím tvořili v prostředí galerií, měli vytvořit dílo určené pro veřejný sakrální prostor, srozumitelné každému. A otec František měl být prostředníkem mezi tvůrci a těmi, kterým bylo jejich dílo určeno. V případě nezdaru nebo nepřijetí nového řešení by na něho padla veškerá vina se všemi následky. Díky tomu, že zúčastněným nešlo o to, aby se zviditelnili a předvedli světu své kvality,
se dílo podařilo. Od původních představ historiků dospěli umělci po mnoha debatách nad návrhy ke svému způsobu vyjádření, přijatému odborníky i laiky. Farníci díky modelu umístěnému vzadu v kostele věděli, co se chystá, a když pak viděli dílo hotové, rozuměli mu a přijali je za své. Po instalaci oltáře výrazně stoupl počet návštěvníků kostela, kteří chtěli výjimečný oltář vidět, protože něco podobného bychom tehdy v naší zemi těžko hledali. Proto se představitelé státu snažili poštvat farníky proti otci Vavříčkovi s požadavkem, aby nový oltář odstranil jako něco krajně nevhodného. Ale neuspěli. Lidem se oltář líbil. Stejně to dopadlo, když měli oltář prohlásit za kýč pověření režimu oddaní umělci. Dotvoření interiéru kostela do dnešní podoby trvalo 10 let. V té době byl také přistavěn presbytář ke kapli v Kotodovicích, postaven kostel v Senetářově, později byla upravena i kaple ve Vilémovicích a nebýt invaze cizích vojsk v 68. roce, patřila by do tohoto výčtu i nová kaple v Rudici. Když návštěvníci kostela vidí fotografii otce Františka, kroutí hlavou v údivu nad tím, jak ten obyčejný venkovský farář mohl za sebou tohle všechno zanechat. A nejen to. My, kteří jsme se s otcem Františkem setkávali, víme, že mnohem větší dílo zanechal v srdcích a duších těch, kteří mu byli svěřeni a které měl rád. Proto na něho rádi vzpomínáme, zvláště letos, protože 25. října uplynulo 100 let od jeho narození. I dnes je pro nás otec František povzbuzením, protože je dokladem toho, že upřímná víra spojená s pokorou a láskou dokáže překonat překážky a měnit svět k lepšímu. Kdo neslyšel o bazárku Dymáčku v Jerovnicích, jako by nebylo. Touto větou se dá shrnout zájem prodávajících a kupujících na této akci. Bazárek jsme opět uskutečnili v podzimním čase a proto šlo nakupovat dětské oblečení právě na tuto sezónu. Nedílnou součástí bazárku se staly i hračky, ohrádky, kočárky a odrážedla. Celkem se sešlo kolem 70 prodávajících. Nakupujících bylo nepočítaně, jak i sami vidíte ze záběrů. Další bazárky plánuje Dymáček na březen a opět na podzim. O své činnosti se Dymáček snaží informovat na webových stránkách Dymáčku, na plakátcích v Jerovnicích, ale i v okolních vesnicích. Pořadatelky děkují městysu Jerovnice za poskytnutí sálu a dále pak všem organizátorkám za pomoc při konání této akce. Pravidelná podzimní akce Dymáčku je každoročně drakiáda. Již minulý rok se osvědčil sraz v příjemném prostředí na konci ulice Legionářské, kde jsou nejen vhodné prostory k pouštění, ale i herní prvky pro děti. Počasí bylo objednáno předem a tak nikoho ani nepřekvapilo, že bylo nádherně a zároveň větrno. Celkem se sešlo kolem 40 draků, malých, velkých, barevných,
a také dva ručně vyrobené. Pořadatelky ocenili snahu všech účastníků a tak své ocenění dostal ten nejhezčí, největší, nejmenší, domácky dělaný a nejdéle letící drak. Na závěr jsme si dali podzimní buřty z hořticí a s veselou odešli domů. Pořadatelky děkují všem účastníkům a těší se na viděnou opět za rok. Mimořádné volby do poslanecké sněmovny byly vyhlášeny na poslední říjnový víkend, takže se jeden den kryly s jedovnickým rybolovem. Na náměstí před radnicí tak bylo zejména druhý volební den rušno. Dopravní situaci zkomplikoval i uzavřený vjezd do Legionářské ulice. Vše ale dopadlo dobře, žádné mimořádné události se řešit nemusely. Urnám v Jedovnicích dorazilo 68% oprávněných voličů, což je o 8% víc než republikový průměr. Voliči volebního okrsku číslo 1 městečko volili v obřadní síni radnice, voliči volebního okrsku číslo 2 chaloupky volili v zasedací místnosti. Ten, kdo se ze zdravotních důvodů nemohl dostavit do volební místnosti, volil doma do přenosné volební schránky. Její obsah se před sčítáním hlasů zamíchá s obálkami z urny, která je ve volební místnosti. Výsledky voleb v Jedovnicích potvrzují celostátní odklon voličů od tradičních velkých stran. Procentní zisky se ale oproti výsledkům za celou republiku přece jen liší. V Jedovnicích na prvním místě skončila sociální demokracie s 23%, druhá byla KSČM se 17%, třetí příčku obsadilo hnutí ANO se 17%, čtvrtá byla KDU-ČSL s 13%, pátý skončil Úsvit přímé demokracie s 8%, šestá příčka patřila TOP 09 se 7%, do 5% se v Jedovnicích vyšla ještě ODS, která získala přesně 5% hlasů. Nejvíce preferenčních hlasů v Jedovnicích, a to 70, získal inženýr Ladislav Zouhar z KDU-ČSL. Druhá skončila JUDr. Zuzka Rujbrová-Bebarová z KSČM s 50 preferenčními hlasy. Třetí příčka patří JUDr. Michalu Haškovi z ČSSD za 48 preferenčních hlasů. V příštím roce proběhnou hned dvoje volby. Ty první budou na jaře do Evropského parlamentu a na podzim pak volby komunální, tedy do zastupitelstev měst a obcí. O prodlouženém říjnovém víkendu se konaly nejen volby do poslanecké sněmovny, ale i rybolov na Olšovci v Jedovnicích. Pondělní svátek přímo vybízel, aby byl letošní výlov trojdenní. Tři dny zároveň dávali jistotu, že pokud jeden den jako v loni proprší, pořád zbydou dva pěkné. Rybolov nakonec provázelo počasí přímo ukázkové. Takové opožděné babí léto si na rybolov pamatuje málo kdo. Výlov Olšovce je velkým tradičním rybářským svátkem.
Třicítka rybářů a jejich pomocníků svou práci začala v sobotu již před rozedněním, a to pod vedením porybného Josefa Kocmana. Mnozí příznivci rybolovu si přivstali a nenechali si tuto jedinečnou ranní podívanou ujít. Výlov ukázal, že letošní rok rybám přál. Na stáncích jich bylo dostatek ve vysoké kvalitě. Občas se sice tvořily malé fronty, ale kdo chvilku vydržel, odnesl si rybu podle svých představ. I letos pořadatelé rybolovu opět zaznamenali velký zájem o dravé ryby. Candáti šli dobře na odbyt. Zájemci kupovali ryby na okamžitou spotřebu, ale mnozí se i předzásobili na blížící se vánoční svátky. Rybáři nezapomínají ani na ty, kteří mají o Vánocích rádi čerstvé kapry. Dostatečné množství ryb slovili a přepravili na rybník Vrbový. Týden před Vánocemi budou jedovničtí kapři k dispozici na obvyklých prodejních místech. I letos našli rybáři v síti sumce albína. Na zimu putoval do rybníka Budkovanu a do Olšovce se zase vrátí na jaře. Od loňska opět vyrostl a tak věřme, že za rok se tento novodobý symbol jedovnického výlovu zase objeví. Nejen ho, ale i další ryby obdivovali malí i velcí návštěvníci v obřím akváriu před baštou. Přibývajícím světlem přicházelo na hráz a břeh rybníka stále více lidí. Letos poprvé navštívilo rybolov více lidí v neděli než v sobotu. V polední špičce po oba dva dny auta zaplavila nejen organizovaná parkoviště, ale doslova celé jedovnice. Problémům s parkováním a dopravní zácpě se vyhnul každý, kdo přijel mimo sobotní a nedělní polední špičku. Ryb je totiž vždy dostatek jak na sobotní, tak i nedělní odpoledne. Letos i na pondělí. Informace o rybolovu si na internetových stránkách těsně před jeho konáním našlo až 1000 lidí denně. Celkově si internetové stránky o rybolovu od září prohlédlo přes 9000 návštěvníků. Na své si v Jedovnicích přišli i milovníci rybích pochoutek. Stánků nabízejících nejrůznější speciality výrazně přibylo zejména na hrázi. Rybí menu nabízely o tomto víkendu i mnohé jedovnické restaurace. I letošní velký zájem o jedovnického kapra potvrdil, že oprávněně drží značku Moravský kras, regionální produkt. Tato značka je odrazem jeho vysoké kvality. Z jedovnického rybolovu se loučíme rybářským pozdravem, Petrův zdar.
V neděli 10. listopadu uspořádala diakonie Broumov ve spolupráci s místní skupinou Českého červeného kříže tradiční sbírku různých věcí na pomoc potřebným. Občané přinesli 359 pytlů, nejčastěji s oblečením, peřinami, dekami, nádobím, hračkami a botami. Zaplnili celý sál v chaloupkách. Odevzdané věci jistě pomohou mnohým potřebným. Ty věci, které nemohou být využity pro potřebné, budou dále průmyslově zpracovány. Děkujeme jménem postižených za vaši pomoc. Rovněž děkuji těm, kteří se sbírkou pomohli. Tady máme, tady je už 100, 2, 4, 6, 8. Na lampionový průvod navázala bubušou, která proběhla před kulturním domem. Po krátké odmlce ji pro občany Jedovnic připravili pionýři. Pro všechny, kteří přišli, byl připravený oheň k opečení špekáčků, strašidelné občerstvení s dýňovými specialitami, ale hlavně celý večer patřil malým strašidlům, čarodějnicím a duchům. Děti, které přišly ve strašidelných převlecích, a že jich nebylo málo, získali malou odměnu v podobě svítícího náramku. Ze všech strašidel jsme vybrali nejpovedenější masky a mohu vám potvrdit, že některé děti byly opravdu k nepoznání. Mezi oceněnými byly převážně čarodějnice, ale nechyběl ani netopír. Strašidelný večer se nesl v duchu soutěží pro děti. Děti navštěvovali připravená stanoviště a na nich plnili úkoly. Za splněné disciplíny dostávali mince, které si vyměňovali za ceny. Bubušou se pomalu chýlila ke konci a my vyhlašovali poslední soutěž pro malé i velké, a to o nejdýni. Letošní rok byl zřejmě na dýně slabý a moc se nám jich nesešlo, ale výtvory byly zdařilé. Velký úspěch u malých i velkých mělo žonglérské představení se svítícími kuželkami a míčky. Díky hbitým prstům pana žongléra vznikaly ve tmě kouzelné světelné obrazce. Po strašidelném večeru nastal čas jít domů, kam strašidla nemohou. Tak snad zas až příští rok a už teď zhánějte semínka dýní. Ve středu 6. listopadu se uskutečnilo přátelské setkání seniorů v sále v Chaloupkách, které připravil Klub dobré pohody. K poslechu a tanci hrála veselá trojka Pavla Kršky, známá z TV Šlágr. Tento program sledují snad všichni seniori, protože tuto hudbu mají rádi.
Velmi nás těší, že Veselá trojka je z našeho kraje, z Černé Hory. Jejich písničky pohladili účastníky posezení po duši. Všichni se dobře bavili, zpívali a tančili. Zábava se vydařila a Klub dobré pohody se těší na příští setkání seniorů. Sobota 9. listopadu 2013, 14 hodin odpoledne jedovnického času, přesně v ten okamžik byl odstartován již 17. ročník oblíbeného závodu kolem jedovnických rybníků, běh za jedovnickým kaprem, memoriál doktora Jiřího Kovaříka. Z rána nevábně vyhlížející počasí dostalo odpoledne aspoň částečně rozum. Nakonec za ta léta už jsme zvyklí. Běhalo se za vše možných podmínek. Takže i tentokrát jsme se k tomu postavili čelem a ve finále se ukázalo, že to počasí zase až tak špatné nebylo. Pestré startovní pole skrývalo přesně 198 startujících, kteří byli rozděleni do příslušných kategorií, a to žáci, žákyně, dorostenci, dorostenky, muži, ženy a tři kategorie veteránů. Počet závodníků byl jen o malinko nižší než loni, kdy byla zaznamenána rekordní účast 206 startujících. Trať, kterou si závodníci pochvalují pro její atraktivnost a v podstatě i nenáročnost, co se převýšení týká, lemuje jedovnické rybníky, a mnozí ze závodníků ji znají už natolik dobře, že by ji zřejmě bez problémů zvládli i se zavázanýma očima. Nemá smysl jmenovat vítěze jednotlivých kategorií. Kdo se o závod zajímá důkladněji, má možnost si všechny výsledky prohlédnout na webových stránkách SK Jedovnice. Za všechny vítěze jmenujme aspoň blanenského Jana Kohuta, kategorii mužů, který zvítězil časem 38.52 a na nejvyšší stupínek se vrátil po roční odmlce, když loni skončil druhý za Lukášem Olejníčkem. Potěšující je také účast několika závodníků přímo z Jedovnic, například pana Šperky, pana Králíka či Zuzky Daňkové, kteří svému městečku v žádném případě neudělali ostudu, naopak ho skvěle reprezentovali. Radostný a optimistický pohled byl samozřejmě na mladý běžecký potěr, kluky a děvčata, kterých se schází rok od roku víc, což je dobré znamení pro budoucnost nejen tohoto závodu. Jako protipól nesmíme zapomenout na Nestora a již neodmyslitelnou tvář tohoto závodu, pana Pavla Cahela, který k tomuto závodu patří asi tak jako zlatý slavík ke Karlu Gottovi. I letos trať absolvoval úměrně svému úctyhodnému věku.
je mu 75 a udělal si letos 41. zářez za 41. v letošním roce dokončený závod. Co dodat? Smekáme. Poděkování patří samozřejmě všem pořadatelům, díky kterým vše šlapalo jako pověstné švýcarské hodinky. Sponzorům, díky kterým se závod zabezpečil po té ekonomické stránce, a v neposlední řadě také závodníkům, kteří napsali už 17. díl knížky Běh za jedovnickým kaprem. Už teď se všichni těšíme na její 18. pokračování. Pátek 25. října jsme se sešli k tradičnímu průvodu, kterým si připomínáme vznik samostatného Československa 28. října 1918. Průvod opět rozzářili lampiony dětí, i když ty se patrně více těšili na následující bubušou, než že by pociťovali radost z událostí před 95 roky. Evropa tehdy s úlevou uvítala konec kruté války, kdy miliony mrtvých vojáků byly jen částí obětí. Další miliony civilistů zemřeli hladem, na epidemie či při rabování vyhladovělých vojsk. Jíst běžně chléb s pilinami si dnes už ani nedokážeme představit. Onoho 28. října opravdu vzniklo Československo, ne Česká republika. Ačkoliv drtivá většina obyvatel českých zemí určitě netušila, že v důsledku souhlasu vítězných velmocí se spojí v jednom státě se Slováky. A pro tyto také bylo novinkou. Ještě v lednu 1919 splála válka s Polskem o Těšínsko, vojensky musely být obsazeny Sudety, kde místní obyvatelé podle práva národů na sebeurčení vyhlásili německé provincie, které se chtěly připojit k Rakousku či k Německu. Až do srpna 1919 trvala válka s Maďarskem na východě Slovenska. V nově vzniklém státě se tak ocitli i miliony lidí, kteří v něm být nechtěli. Poláci, Maďaři a především Němci. Což nakonec poznamenalo i konec Československa před druhou světovou válkou a mnohé spory nás ovlivňují dodnes. Ale bez ohledu na to, bychom si měli vděčně připomínat konec války, naplnění mnohaleté touhy po samostatnosti i oběti lidí, kteří pro tuto ideu položili své životy. I na rok 2014 jsou připraveny obecní kalendáře s přehledem akcí. Koupit si je můžete za 20 korun poprvé při rozsvěcení vánočního stromu a potom o týden později na předvánočním jarmarku v kulturním domě. Na obě akce vás i tímto zveme. Kalendáře budou k dostání také v místní knihovně. Kalendář přináší méně známé obrázky z minulosti Jedovnic, zhruba z rozmezí let 1850 až 1950. Raritou jsou dvě kresby věhlasného Jindřicha Vankla. V sobotu 13. listopadu se v klubu mládeže na kopci konal úklid. Před malováním se odvážel nepotřebný nábytek. V zimě je klub mládeže více navštěvován, takže vás zveme, abyste si zahráli stolní fotbal, ping-pong, pokr, anebo jen tak sedli s kamarády. Klub bývá otevřen pravidelně zhruba od 15 do 22 hodin, nebo dle domluvy e-mailem.
Po skončení dnešního videožurnálu se můžete podívat na 10-minutový přídavek, kterým je letošní náborové video jedovnické průmyslovky. V loňském roce jste se v něm seznámili s areálem školy, letos se dozvíte o mimoškolních aktivitách v průběhu celého školního roku. Průmyslovka totiž není jen škola. V neděli 10. listopadu se v místním kostele uskutečnil výroční koncert smyčcového oddělení Základní umělecké školy Jedovnice. Vystoupení se mladým hudebníkům vydařilo. Zvláště je nutno ocenit souhru a citlivý přednes 4 závěrečných skladeb v podání 25 muzikantů, současných i bývalých žáků Základní umělecké školy. Potěšující byla také vysoká návštěvnost koncertu, což interprety zavazuje k dalším aktivitám v obci a farnosti. Ve čtvrtek 14. listopadu se uskutečnila beseda s fotografem, cestovatelem a speleologem panem Markem Audim. Ten se s účastníky besedy podělil o zajímavé zážitky z výpravy skupiny kamarádů, kteří se rozhodli splout horní tok řeky Jenisej, nejvodnatějšího toku Ruska a symbolu Sibiře. Poutavé vyprávění bylo provázeno promítáním fotografií. Obecné označení jakýchkoliv minerálních pramenů, tyhle ty byly dokonce termální a také radonové, takže
průvodce pravil, že není radno se potom v té horké vodě, která měla nějakých přes 40 stupňů, takže se v tom stejně nedalo vydržet, člověk to musel regulovat studenou, tak se tam nedalo vydržet déle jak nějakých chvíličku a čtvrt hodiny, myslím, doporučoval ten průvodce, že pak už je to nebezpečný. A ta řeka, vidíte to sami, je proud velice silný a hnala by nás zřejmě několik kilometrů a šlo by o holej život. Bylo to docela nebezpečný. Navíc nám říkal, že nesmíme si dávat třeba nohu do třmenu, že by ten kůň potom začne bojovat, že nás uchope, jak ho vezme proud. A řekl bych, že to byl jeden z velmi nebezpečných momentů té naší cesty, právě tady ten Blahapi, ale cestou jsme se zastavili tady na těchto loukách, kde byly mátičky nějaký opuštěný, úplně rozbitý, no takhle, ježiš, to, jak je to možný. No a tam, když byla perestrojka, tak Gorbačov jim řekl, dělejte si, co chcete, jako máte svobodu, jenomže oni svobodu vůbec nevěděli, co to je, takže vlastně všechno, co měli, tak propastali, stroje rozbili a vůbec nevěděli, jak s tím, s tou takzvanou svobodou mají naložit. A dneska se za to stydí, teda, protože už přece jenom i tam ta civilizace přišla, tak nás tam ten řidič ani nechtěl vzít. Tady měl 40, vypadal, já vím, že byl v té době byl stejně starý, jak já vlastně. No, a oni teda odjížděli na celou zimu, vlastně pobrali podporu, tady jde někde na poštu, tak za to nakoupit nějaký základní potraviny typu cukr, sůl a odjedl zase na půl roku do Tajky. A teď jeli teda na zimu. Na závěr pan Audi zodpověděl všechny dotazy účastníků besedy. A jak jste byli v té první vesničce po té řece, na to, no. Ta další, tak z čeho oni tam žijí vlastně? Oni z ty podpory, oni jsou lov, ty ryby. Ty hořišky sbírají, ty semínka borovicový a pak mají krávy, teda dobytek tam samozřejmě je, ten mají dobytek nějaký a potom... Zajímali se místní o to, jak se žije tady? Ne. Začali si sami pro sebe? Já si myslím, že oni to ví. Já si myslím, že oni jsou velmi dobře informovaní, tam je televize a noviny tam chodí, konec konců třeba Kizil, to se nedá říct, že by jakoby žijou na tom venkově, tak si myslím, že v tom hlavním městě byli všichni a ví, jak to město vypadá a to město hlavní vypadá jakoby stejně jak naše města. Mají tam paneláky, mají tam nějakou továrnu, mají tam ulice, trolejbus. Jedovnická knihovna děkuje všem, kteří si udělali čas a přišli, a také všem, kteří se podíleli na přípravě a organizaci. Poslední říjnový víkend praskaly jedovnice ve švech. Zvýšená koncentrace a pohyb lidí zapříčinili o prodlouženém víkendu volby, výlov v Olšovce, státní svátek, začínající dušičky a také fotbalová utkání. Samotnému zápasu předcházelo utkání Bčka se Skalicí s exibičním výsledkem 7-1. Kanonýr Kuba Pešička s nadsázkou řečeno tentokrát cílil ne 8krát, ale ku podivu pouze 3krát. Tento standard si, pokud vím, udržuje stále. Ačko mělo Olomoučany. To, že vítězství nad tímto soupeřem se datuje jarem roku 2011, a to jen těsně 3-2, je dostatečným důkazem toho, že tento soupeř nám zrovna nesedí. Zatímco po hrázi rybníka korzovali davy lidí z blízkého i vzdálenějšího okolí, u hřiště se v poklidu sešly staré známé tváře, které nechali rybolov rybolovem
a před rybami dali přednost jinému zvířátku, svému koníčku, fotbalu. Všichni jsme věřili, že tentokrát to bude jiný kafe než to, co jsme pili minulé kolo ve Vavřinci. Světelná tabule ukrajovala minutu za minutou a dobré kafe se pořád neservírovalo. O první, docela kuriozní branku se postaral Kamil Winter. Olomoučani stav brzy poté srovnali, že by pokračovala zmíněná dvouletá nelichotivá statistika. Chmurné myšlenky z hlavy vyhnal Viktor Pernica, který neomylně proměnil nařízenou penaltu. Stav 2-1 pak už zářil ze světelné tabule i poté, když padla poslední minuta, padla tma, padla statistika a nám spadl kámen ze srdce. Z rybolovného hlediska řečeno, 3 body zůstaly v domácí kádi. Z fotbalového pak utrpěli jsme vítězství. Přesně tak se to říká o přesně takových zápasech, jejichž největším kladem jsou právě jen ty 3 body. To o týden později ve Vilémovicích to byl jiný koncert. Kluci nám názorně předvedli, jak lze rozzářit pochmurný den. To, že má soupeř v týmu jména jako Vorlický či Maroš, je nechalo naprosto chladnými, naopak nastartovalo je to k fantastické jízdě. Odměnou byly 3 krásné branky a 3 zasloužené body. Vilémovské fotbalové celebrity si tentokrát ani neškrtli a zůstali ve stínu svých jedovnických, byť méně známých fotbalových kolegů. Potlesk na otevřené scéně tentokrát sklízeli třeba bráchové Galitovi, neúnavný Víťa Borek, rychlík Sedláček, spolehlivý Patrik, Rybka, Kamil, Guf, ale dost, přece zase nebudu jmenovat úplně všechny. Ve Vilémovicích to byl poslední zápas podzimu. Ani dobře placený národohospodářský rozpočtář by to lépe nenaplánoval. Průběh zápasu, výsledek i 3 body se staly zaslouženou odměnou nejen za skvělý scénář, dokonalou režii a perfektní výkon celého jedovnického týmu, ale především tou nejkrásnější tečkou za podzimní částí. A že jsme si to zase užili. Všechna ta odpoledne, všechny ty góly, střelené i obdržené, nervy, radost i zklamání, veškeré emoce. To všechno se vešlo do jednoho řádku na 4. příčku podzimní tabulky. 4. místo nám patří i co se vstřelených 35 gólů týká. 7x jsme zvítězili, 3x remizovali a 3x odešli poraženi. Nejlepším střelcem podzimu se stal kapitán Viktor Pernica s 15 trefami. Mohla bych pokračovat dalšími statistickými údaji, to ale není smyslem tohoto komentáře. Závěrem bych chtěla klukům poděkovat za všechny ty neděle, bez ohledu na to, jak se zrovna dařilo. Všem pak přeji pohodové zimní měsíce a těším se spolu s vámi na jaře zase na viděnou. U hřiště, na svých značkách. Ach jo, už aby to bylo. V sobotu 16. listopadu jsme již podruhé doprovodili taneční hodovou zábavu na Lipůvce. Zahájena byla vystoupením dětí, na které navázala moravská beseda stárků a stárek.
První tanec hodového večera patřil starostce obce. Na pódiu jsme se střídali se skupinou Nota Bene. Hody na Lipůvce pořádají místní hasiči a jsou oslavou svaté Cecílie, které je zasvěcen zdejší kostel. Svatá Cecílie je patronkou všech muzikantů a hudebníků, tedy i nás. Střídání se skupinou Nota Bene jsme si užívali na tanečním parketu. Když se podíváme na množství nejmenších dětí v kroji, letos jich bylo 81, mají na Lipůvce o budoucnost hodů určitě dobře postaráno. Letošní svatocecilské hody se na Lipůvce vydařily. Věříme, že k tomu přispěla i naše bivojanka. Zveme vás na výstavu. Od dětí. Ale teď musíte zavřít oči, nebo nic neuvidíte. Not exaggeration, it's not imagination.
Now if you wanna see the moon in all its splendor, if you wanna see the way the stars can shine, if you wanna feel the breeze that's sweetly tender, spend an evening in Caroline. Now if you really wanna hear the whippoorwill sound and the answer to the word, will you be mine? If you wanna give your heart a perfect thrill, sir, spend an evening in Caroline. Yes, sir, say what you like, I know what it's like to be glad right now. Yes, sir, say what you may, never could ever be blue. Don't you tell me that you really have to guess, sir, why I learned to love the Carolina pine. If you want to meet the sweetest sweetie, yes, sir, spend an evening in Caroline. Těšíme se na vás. Přijďte. Dobrý den, vážení spoluobčané. Dnes se setkáváme areálu autokempu Olšovec. Městys, kromě jiných, obdržel dotaci na projekt úspory energie autokempu Jedovnice. Celý projekt se sestává z výměny oken, tato byla právě v těchto dnech dokončena, dále zateplení střechy objektu, zde se právě připravuje vše k zahájení a práce budou probíhat, pokud počasí dovolí. Dalším opravovaným objektem je výměna kotlů a oprava kotelny a jako poslední přijde na řadu zateplení a oprava fasády. Celkové náklady projektu činí 3,8 milionu korun a výše dotace je 90% těchto nákladů. V těchto dnech vrcholí práce na dokončení opravy ulice Legionářská, do konce měsíce bude i tato kompletně dokončena. Současně započne dodavatelská firma pracovat na opravě ulice Hybešova, kterou dokončíme v jarních měsících roku 2014. V těchto dnech také začíná oprava parkovacích míst v lokalitě na kopci. V polovině měsíce listopadu se sešlo zastupitelstvo Městyse ke svému jednání. Zde jsme řešili smlouvy o přijetí dotací pro Městys, ale i pro naše hasiče. Zastupitelstvo městy se vzalo na vědomí studii výstavby v lokalitě Zahradní, schválilo rozpočtové opatření a další smlouvy mezi dodavateli a Městysem. Tento měsíc si připomínáme 15. výročí vzniku Jedovnického infokanálu. Myslím, že takto rozmanitou a rozsáhlou činnost místního vysílání nám mohou závidět i daleko větší města. Protože se blíží zimní období, chtěl jsem vás všechny požádat o pomoc při úklidu chodníků u svých nemovitostí. V případě, že nebudeme tuto údržbu zvládat okamžitě pomocí naší techniky a pracovníků. Zároveň bych vás chtěl pozvat na již tradiční rožínání vánočního stromu, které letos proběhne v sobotu 30. listopadu u radnice.
Již osmý ročník jedovnického vinného bálu pořádaný pracovníky základní školy Jedovnice se konal v kulturním domě. V pátek 15. listopadu se od 20 hodin v kulturním domě v Jedovnicích sešli všichni milovníci hudby, tance, dobrého vína a příznivci základní školy. Po náročných přípravách, které v podstatě začínají v letních měsících a končí slavnostní výzdobou všech prostor kulturního domu, mohl být vinný bál zahájen. V kinosále probíhal tradiční vinný košt, v němuž hrála blanenská cimbálová kapela Majerán. Před tančení se představili mladí tanečníci z Rudice se svými tanečními vystoupeními. Byly to jednak klasické tance a také moderní rock'n'roll. V hlavním sále poté zahájila svoji produkci blanenská kapela Tom Sawyer Band. Blanenskou kapelu Tom Sawyer Band na půlnoční přestávku vystřídala skupina Vinařští romantici v čele s populárním brněnským hercem Zdeňkem Junákem a letos také se zpěvákem Jirkou Helánem. Večer velice rychle ubíhal, protože při dobrém pití a jídle a s příjemnými lidmi čas utíká dvojnásob rychle. A tak jsme se ani nenadáli a přehoupla se půlnoc a následovalo losování hlavních cen tomboly. Byla mezi nimi LED televize, tiskárna nebo poukaz na LED Rogalem a tak si šťastných pět majitelů vstupenek odnášelo velmi hodnotné ceny.
Vedení základní školy by chtělo touto cestou poděkovat všem sponzorům, místním a přespolním firmám, příznivcům školy a rodičům za jejich podporu, věnování cen do tombolí a také všem těm, kteří na bál přišli. Finanční výtěžek celé akce bude použit na nákup pomůcek pro žáky a částečně také na pokrytí nákladů spojených s celoškolním vánočním projektem. Vážení rodiče, milí deváťáci, dovolte mi, abych vás pozdravila jménem Střední průmyslové školy Vědovnicích v novém školním roce, v roce, ve kterém jsme oslavili 60. výročí založení naší školy. Kulatiny jsme s mnohými z vás společně oslavili 13. září v prostorách školy a poté i v prostorách kulturního domu Vědovnicích. Za 60 let existence školy opustili její brány tisíce absolventů. Mnozí z nich jsou mezi vámi. O tom, že naši absolventi jsou schopni pracovat na důležitých, zodpovědných a zajímavých místech a funkcích, se přesvědčujeme každý den.
Za 60 let své existence získala škola rozsáhlý areál, ve kterém naleznete řadu objektů, z nichž škola v současnosti většinu využívá a zbylé prostory pronajímá. Součástí školy jsou kromě kmenových učeben prostorné dílny s učebnou CNC strojů, laboratoře a odborné učebny. V areálu školy se nachází domov mládeže, školní jídelna, víceúčelová sportovní hala a posilovna. A jaké naše škola nabízí žákům devátých tříd obory? Tradiční maturitní obory, informační technologie se školním vzdělávacím programem elektronické počítačové systémy zahrnuje výuku elektroniky, počítačové grafiky, programování, tvorbu a správu webových stránek, databázové aplikace, robotiku a další. Druhým maturitním oborem je strojírenství, jeho školní vzdělávací program Výpočetní systémy ve strojírenství je zaměřen na obsluhu a programování CNC strojů, elektrotechniku a automatizaci, 2D a 3D modelování, výuku systému SolidWorks a SolidCAM a jiné odborné předměty. Ke studiu těchto maturitních oborů budou žáci přijímáni na základě prospěchu v závěrečných dvou ročnících základní školy a na základě přijímacích zkoušek z českého jazyka a matematiky. Novinkou pro příští školní rok je otevření tříletých učebních oborů slévač a modelář, ukončených závěrečnou zkouškou. Tyto obory jsou podporovány hospodářskou komorou a žádány trhem práce. Žáci těchto učebních oborů mají možnost využít ročního stipendia a náborového příspěvku. Žáci ze vzdálenějších míst mohou využít ubytování na domově mládeže. Domov mládeže poskytuje žákům ze vzdálenějších lokalit standardní ubytování a vytváří žákům příjemné prostředí ke studiu i volnočasovým aktivitám. Žáci i zaměstnanci školy hojně využívají nabídku stravování školní kuchyně, která se stará o zdravou výživu nás všech. V loňském školním roce jsme společně v našem okénku prošli všechny učebny. Tuto procházku areálem školy najdete v archivu školních videí na stránkách školy. Určitě se na ní podívejte. Letos si pro změnu projdeme celý školní rok a podíváme se, co se na průmyslovce děje mimo rámec školního vyučování. Průmyslovka totiž není jen škola. Mimoškolními aktivitami vás letos provedou naši letošní maturanti Katka Sehnalová a Vláďa Kovář. Hned na začátku září se naši prvňáci mezi sebou seznamují na třídenním adaptačním kurzu, na kterém je pro ně připravený bohatý program, součástí je i první schůzka rodičů žáků prvního ročníku s učiteli, se kterými se prvňáci setkají. Mezi tradiční podzimní akce patří návštěva Mezinárodního strojírenského veletrhu na brněnském výstavišti. Poslední roky se veletrhu aktivně zúčastňujeme, a to v rámci veletrhu odborného vzdělávání na středních školách Jihomoravského kraje. Od konce září až do prosince navštěvují naši druháci taneční. 10 vyučovacích lekcí, 2 prodloužené a závěrečný ples. Učí se nejen tance, ale zažijí i módní přehlídku, různé soutěže a hry. Čtvrťáci se v listopadu účastní dnů vědy a techniky, a to na Ústavu přístrojové techniky v Brně. Prakticky se tak seznamují s lasery, supravodivostí, tekutým dusíkem, elektronovou litografií nebo elektronovým svařováním. K listopadovým akcím patří také Evropský veletrh pomaturitního a celoživotního vzdělávání Gaudeamus, konaný na brněnském výstavišti. V listopadu jsou žáci 4. ročníku slavnosti pasování do řádu maturantů na stužkovacím večírku. Spolupracujeme s vysokými školami. V roce 2013 například s fakultou strojní VUT na formuli student. Na podzim se naše škola prezentuje na burzách škol v širokém okolí. Propagace vrcholí krajskou burzou středních škol na brněnském výstavišti.
Ve škole probíhají dny otevřených dveří. Při těch prosincových nás každý rok navštíví Mikuláš, čerti a andělé a potěší nás nad dílkou. Žáci základních škol z širokého okolí navštěvují naše laboratoře a učebny, kde se v rámci projektu Jihomoravského kraje seznamují s technikou. Pro základní i střední školy našeho regionu pořádáme v naší sportovní hale florbalové turnaje. Sportujeme i my. Účastníme se okresních soutěží ve fotbalu, basketbalu a přespolním běhu. Školní sportovní soutěže probíhají po celý rok, soupeříme ve stolním tenise, šachu, hledáme nejsilnějšího dorostence a svoje výsledky porovnáváme se soupeři v rámci okresních a krajských kol. Soupeřit se dá i mimo sport, to dokazují soutěže v piškvorkách či matematice. Soutěžíme i v závodech z vozítky na solární energii nebo s roboty Lego. Poslední předvánoční den si zpříjemňujeme vánočním koncertem, obvykle ve spolupráci se základní uměleckou školou Jedovnice. Součástí jedovnické plesové sezóny je i ples maturantů průmyslovky. Tradiční akci využívají i absolventi minulých ročníků. Nejen prvňáci jezdí na týdenní lyžařský kurz. Naše sportovní hala hostí pravidelně republikové finále středních škol ve florbale. Zájemci o zahraniční pobyt vyráží do Itálie za poznáním nové kultury a ověřením si svých jazykových znalostí. Se školou se maturanti loučí při posledním zvonění, které vrcholí sportovním kláním proti kantorům. Poslední dva měsíce školního roku jsou ve znamení konání maturitních zkoušek. V této době žáci druhých a třetích ročníků konají provozní praxi v podnicích a firmách. Studenti druhého ročníku vyráží na turistický kurz za vodou a cyklistikou. Škola svá odborná pracoviště otevírá i potřebám úřadu práce a organizuje rekvalifikační kurzy, například obsluhu CNC strojů. Závěrem roku jezdíme na odborné exkurze. Třetáci se letos například podívali na Boskovickou přehradu. Vyrážíme i na moderní montážní linku do automobilky Hyundai. Tam nás ale s kamerou nepustí. Jak jste právě viděli, průmyslovka není jen škola a učení. Žije i svým pestrým životem a nabízí spoustu příležitostí. A to je důvod přidat se k nám. Závěrem mi dovolte, abych vás pozvala na prohlídku naší školy v rámci dnů otevřených dveří, které v letošním roce proběhnou ve čtvrtek 5. prosince, v sobotu 7. prosince a v roce 2014 v úterý 21. a ve čtvrtek 23. ledna. Těším se s vámi na viděnou.